Dobré ráno u dalšího dne Vlogmas. Může to vypadat, že jsme se po ránu chtěli takhle projít, ale stalo se to, že prostě změnili jakoby spoj, který my jezdíme. A ještě vůbec, přijde mi, že dneska nejezdí jako vůbec nic. Takže jsme se prošli a my jsme rádi, že? No, skvělý, aspoň že třeba neprší nebo úplně nemrzne. Dneska jsem si zkusila udělat poprvé ovesnou kaši s meruňkama, protože miluju všechno s meruňkama, takže uvidíme, jaký to bude. My už máme zase všechno připravené, já teď jdu dávat fotku na Instagram, Market se maluje. Ne, vždycky se maluje ta, která zrovna zůstala v obchodě. Teď to by znělo jako... Ty už jsi namalovala. Jo, já mám full face make-up. No nekecej, že jsi tady neseděla. Seděla jsem tam na ty židli. No a dívala jsem se do zrcadla a říká jsem si zrcadlo. Oh, já jsem tak krásná. Povedz mi. A psala jsem dva. Já jsem byla ještě rychle na poště. Mám tady dvě věci. Jedna je yoga diář. A druhý to je takovej jakoby směs ječmen, korela a tak je to napití. To se nám z toho stala tradice, že tady v práci otevíráme balíčky. Bude to znít hodně divně, když řeknu, že mám největší radost z takovýhle nálepky. Asi jo. Tady je takovýhle krásný pytlík a tohle je ten diář. Tady je naše dnešní novinka. Budeme dělat horkou čokoládu, jak tady u nás do klínku, tak směs, kterou si můžete koupit. Market říká, že to je asi tak na 10 porcí, že? Tady tohle smícháte a potom si doma můžete namíchat horkou čokoládu. Já už tady mám dnešní oběd a jsem u Sandokana naposledy v tomhle roce, protože on potom odjíždí do Indie. Takže jsem tady ještě dneska musela zanést nějaký donaty a jít si rozloučit dobrým jídlem. Jsem dneska ještě skoro nic nenatočila, protože se mi nechtělo, budu upřímná. Ale teď jsem na Vyšehradě. Dneska tady máme výlet. Dobrý den. A šli jsme se takhle projít prostě a sama bych asi nešla úplně, což je chyba, protože člověk musí prostě pořád chodit a užívat si krásných dnů. No a potom si říkáme, že půjdeme někam na jídlo. Ještě nevíme kam, jakoby ve hře je samozřejmě Moment, protože Moment tam máte skvělý jídlo i skvělý dezerty. A potom je ve hře zase ta klobása, na který jsem ještě nebyla. Takže uvidíme, se tam konečně jako dneska dostanu, ale každopádně teď si tady užíváme klid. Zatím teda ani jeden člověk na Vyšehradě. A jo, já se vám zase ozvu. Já se tady teďka půjdu rozplývat. Koukejte na to. To je prostě krásný. Zatímhle tady jezdí lidi z celého světa. My tady máme kousek za barákem. Teď jsme tady nahoře, takhle krásně, na vyhlídce. A já už jsem to říkala, když jsem tady byla minule s mamkou, já prostě musím takhle chodit na taková krásná místa ven, protože a ještě takhle s někým, ještě s takovou skvělou společností, protože prostě člověk se vypovídá a uvědomí se, jak je tady hezky a prostě nasaje nějakou tu novou energii, ale nebudu kecat, že už nemyslím na to, jak si někde sednem na jídlo, takže jakoby to moje druhý já už se začíná silně projevovat a už se moc těším na něco dobrýho. Před chvilkou jsem říkala, že vůbec nevím, co si dáme k jídlu, ale už jakoby docela začínám mít chuť i docela na ten Moment, ale říkala jsem, že tady je vlastně Úvody herbivor, takže bychom tam mohli mrknout, ale všechno je to ještě ve hvězdách. My jsme v Momentu, to je skvělý záběr, jak se takhle kouří z té polívky. Jsme v Momentu a já si dávám zatím špenátovou polívku, potom horkou čokoládu a omeletu. Opět omeletu, ale prostě to je tak skvělý jídlo. A tady špenátová. Tady už mám tu čokošku. Teď mám poslední dobu pořád chuť na horký čokolády. I v tom Majero kafe, i teď to byla úplně jasná volba pro mě. Ta čokoláda je fakt skvělá. Možná, že je ještě lepší než v tom Majero kafe. A tady už přistála omeleta. Skvělá. Já už vidím, jak bude křupavá, bože. A ňam. Takže je 6:30 večer, já jsem teď přišla domů po celým dni. Omlouvám se, že jsem moc netočila, ale prostě jsme si povídali. Abych to ještě nějak upřesnila, tak Páje je slečna. Teď jsem zadýchaná, jsem právě vylezla schody. Slečna, která vlastně vyhrála jednou soutěž o TRX, to už jsem pořádala, už je to strašně, strašně dávno. A párkrát jsme si takhle psali na Instagramu a byla u nás obchůdku. Možná takový 2 měsíce zpátky, jsem si úplně jistá.
A potom jsme se teda domluvili, že se sejdeme, příště přijede do Prahy, něco podnikneme. No a dneska nám to konečně vyšlo, bylo to úplně skvělý, že jsme se projít na ten Vyšehrad. A potom jsme, již teď mi zrovna všichni píšou, prostě teď mi všichni potřebují. A potom jsme šli do Momentu, já jsem si zase dala tu skvělou omeletu. A ta špenátová polívka byla skvělá. Byla to právě taková, jako by ta vodová, co se třeba dělala ve školce nebo ve škole, ale mě to vždycky hrozně chutnalo. Dala jsem si horkou čokoládu. A už jsem se těšila, až budu doma, ale bylo to dneska skvělý, fakt jsem úplně uchozená, protože jsme potom šli ještě z Momentu na hlavní nádraží pěšky, takže úplně skvělý. No a chtěla jsem říct, že jsem hrozně ráda za takovýhle dny, kdy já vlastně reálně si udělám kamarádku z někoho, kdo mě třeba sleduje už fakt strašně dlouho. A když jsme se takhle s Pájou bavili, tak ona říkala, že to je divný, já o tobě vím prostě takovýhle věci, ale ona vlastně ví třeba, co jsem dělala ve Švýcarsku, co jsem dělala před měsícem a takhle, nic jako v nějaký stalkerství, ale prostě ví to, takže my když se o něčem bavíme, tak vlastně jsme na takový té úrovni, jakože ona ví, o čem já zrovna mluvím. A je to hrozně fajn, ale samozřejmě není to takhle s každým, prostě občas si s někým takhle až výjimečně moc padnete do oka. A musím říct, že je to docela dost lidí. Jakoby lidi, co chodí do obchůdku, tak hodně často se mi stane, že to jsou lidi, s kterýma já reálně chci třeba trávit čas, s kterýma se chci sejít a takhle. A jsem za to strašně ráda. Teď jsem se zase vykecala. Já se budu hlavně napít, protože mám strašnou žízeň a budu umýt nádobí. To musím udělat. Tak jo, já se chystám mít to do práce, teď se mi tady vaří čirok, ještě vůbec nevím, co z toho bude, ale říkala jsem si, že vám ukážu, co si beru na sváču. Mám tady skleničku od jogurtu, takže používáme věci znova. Dala jsem si Take It větší jogurt a smíchala ho s vanilkovým proteinem. Tady s tímhle. Dolů vidíte, jsem dala nějakých pár mandarinek, a takže to jsem říkala smíchaný s proteinem. No a tady nahoře vidíte tohle, to jsem tady objevila v polici, jsem vůbec nevěděla, jako, že to mám, nějakou takovouhle směs. No, já už mám připravený oběd na zítřek. Je tady teda ten čirok s bazalkovým bestem. Sušená, ještě mám, no, v lednici. Sušená rajčata, kousek tempehu a kale a nahoře zbytek humusu. A tady to je můj dnešní výtvor, zítřejší oběd a tady to je moje zítřejší sváča. Ty se koukáš na svoje videa? Já stříhám svoje videa. Co ti jde? O nic mi nejde. O co jde? Já jsem se jenom přišla zeptat, jak se máš a ty si myslíš, že mám něco za lube. No tak proč jsi přišla, takovej podezřelý pohled jsi měl. Jaký? Taky. Ahoj. Něco chceš po mně. Jsi hrozně potetovaná. Víš o tom? Dívej teď. Úplně oh my gosh. Trošku jo, no. Už to je trošku vidět. Takže se máš dobře? Mám se skvěle. Tak ahoj. Tak čau. Ona si pořád myslí, že jsem něco chtěla udělat, já jsem prostě jenom přišla se tě fakt zeptat, jak se máš. Okay. Tak já jdu zase pryč. No, a já jsem zase otevřená skříně, já prostě se ji nenaučím zavírat. Já jsem dneska zkoušela takovej olejíček na obličej. Mám ho teď v koupelně, ale tady to je obal od něj. Protože jsem dostala zase balíček od Green Marketu. Zaostříš? Yes. Tady tenhle ten olejíček, Skin Repair Oil. A je to moc příjemný. Zatím teda musím říct, že si myslím, že zítra budu mít hrozně jemný obličej, protože už jak jsem to masírovala, tak to mělo takovou zvláštní příjemnou konzistenci. Takže já vám dám zítra vědět, když tak ráno, nebo si všimnete, jak prostě zářím, že jo, jak jsem nádherná. A potom, tady mám ještě Stevie. Já jsem Stevie nikdy nepoužívala, tak jsem na to hrozně zvědavá. Asi to vezmu zítra do práce a zkusím to dát ráno do ovesní kaše, co si dám na snídani. Takže se to dám hned tady na stůl, nebo to zapomenu. No a ještě takové okýnko, než ukončím tady tohle dnešní video. Dneska jsem dočetla dvě knížky. Jedna je od Kate, Sama sobě majákem, a druhá je Poselství Plejáďanů. Asi ani jedna z těch knížek není čtení úplně pro všechny a to Poselství Plejáďanů bych ještě řekla, jakože ještě víc není úplně pro každýho, ale každopádně mi dejte vědět, jestli někdo se orientujete tady v tomhle druhu čtení. Budu moc ráda, jestli tam někdo objeví. A dneska jsem dostala na půjčení tady tuto. Rychleji mluvit nedokážu. A na to jsem dost zvědavá. Chtěla jsem si ji koupit, nakonec ji mám půjčenou. Takže uvidíme. Asi zítra vezmu do tramvaje, protože v práci mám ještě rozečtenou... Tam zpíváš? V
práci mám ještě rozeštěnou střevo, není tabu. A tu musím dočíst, protože ta mě bavila úplně šíleně moc, dejte vědět, jestli jste ji někdo četl. Ale abych měla zítra v tramvaji co číst, tak načnu tady tuhle. Tady to bude takový odlehčený čtení, že to střevo není tabu, je takový hodně jako odborný a vysvětluje to různý procesy v těle a tak. No a to už by bylo dneska všechno. Já půjdu stříhat tohle video a půjdu brzo spát. Protože zítra jsem v práci a chci se pořádně vyspat na ten den. Mám zase radost, že jsem si dokázala připravit jídlo a nebudu zase jíst nějaký zbytky chleba a řepu, co kde najdu ležet a tak. Takže ať se na to i dobře vyspím na ten den. Vy se mějte hezky a uvidíme se zase u dalšího Vlogmas. Věřte mi, že jsem dneska vůbec netušila, že z toho vyleze jako docela OK video, protože se mi vůbec nechtělo točit a nakonec, já nevím, prostě ono, když jakoby člověk musí v uvozovkách na ty Vlogmasy, tak vždycky z toho něco vyleze, no. Asi budu daily vlogger a budu točit do konce svého života každý svůj krok. Jdeš do toho se mnou? Ne. Ne? A když budeme pár a budeme točit spolu? A budeš mít GoPro na hlavě a nebudeš si ho moc sundat celý den? Pár. No, takže budeš mít GoPro na hlavě? Slyšeli jste, řekla jo. Takže se můžete těšit na nějaký náš společný kanál. Vymyslíme jméno. A jakou roli tam bude hrát Ondřej? Já myslela, že bude otrok, že řekneš. To zní dobře. Tak jo, Ondřej, těš se.